Studie prokázala, že hraním Super Maria se zvětšuje mozek. To dokazuje, že určité hry trénují specifické části mozku. V prvním díle Assassin's Creed Altair nemá prsteníček na jeho levé ruce. Udělal si to sám, aby mohl lépe používat Hidden Blade. Původně měla vyjít hra Prince of Persia Assassins, ale Ubisoft to nakonec zrušil a po změně vydal jako Assassin's Creed. Dva lupiči vykrádali byt hráče Call of Duty, zrovna když hrál. Díky zapnutému mikrofonu jeden z jeho spoluhráčů zavolal policii, čímž mu patrně zachránil život. Ve hře Call of Duty Modern Warfare 3 se nachází easter egg v podobě vojáka České domobrany. Jedná se o Leoše Mareše. 60% hráčů hrají mobilní hry denně. Studie ukazují, že když děláte ve virtuálním světě špatné věci, cítíte se pak provinile a v reálném světě jste milejší. V CSGO na mapě Bank můžete nalézt masky ze hry Payday. V roce 2014 běhl muž do hořícího domu, aby zachránil svůj Xbox. V Jižní Koreji je nelegální, aby děti ve věku 16 let a méně hrály videohry po půlnoci. Ve hře Counter-Strike 1.6 se na mapě Italy nachází tajná místnost, ve které je obraz zachycující noc narození Ježíše Krista. 75% lidí se přiznalo, že používají mobilní telefon, zatímco sedí na záchodě. Ženy na konzolích raději hrají RPG, akční, FPS, arkády a bojovky. Přesně v tomto pořadí. 43% hráčů věří, že je nejvýhodnější utratit své peníze za hry. V roce 2013 si otec na svého syna najal hráče, aby jej zabíjel v každé hře. A on tak přestal s hraním.